Nahraj to. Počkej, ale. Moment. Potřebujeme healera, jako. Nevím, jestli healer, ale někdo toho oživí, bo. Já natáčím, vole. Podrž mi to. To je dobrý. Dělej, pojď. Jo. Si ublížíš, ty vole. Pojď. Dávej. Správně. Vole, jdem. Pěkně. Konec. Jaký e-mail má tvoje maminka? Tak to se moc nerozsekal. Ještě jednou. Ještě. A ještě na něj někdo skočte. Neste mi baterky do foťáku. Asko, co teďka? Raz, dva, Já jdu ještě zdůvodit. Asko, přemet. Přemet, máš na něj. Přemet, počkej, to je tu jako takhle. Jo, to dáš. Jo, a já to pošlu do CNN a vydělám těsný balík. Ale hodíme hvězdu. To nedáš, kámo, vůbec. Hvězda, vole. A přezedu. Takže jezdička. Ale pak, když jsme jeli v tom autě, pak jel doma aut, tak až do toho Na pěti. Hvězda. Pojď hvězdo. Jopi! Jo! Ale děláš prdě, Lučák. To budeme v seriálu. Někdo jde? Jo, Rec, tady mi kliká Rec, ale to je asi všechno. Ale Lučáku. Co? Lučáku. Já byl na vodnici. Ale, Tak kámo, říkám, ještě tak 3 piva a půjde to. já bych si se počítal, ale já nemám. Já taky nemám nic, ne. Natáčíš to. 1 megapixel do něj každou vteřinu. To je teprve 3 hodiny a už by pan byl. To si dělá prdě. Ach jo. Ale klid, ty vole, Valky. Jemu se nesešly ruce, když to chystal. To dám na fórum normálně, na Gamepark, nevím. Ne, to ne, zase. Dám to na Mercy Forum, teda, no, na Mercy Forum. To je tak maximum. Na GPčku, na GPčko to dávám nevím. Pokud to nenatáčí i Richard. A Richard se docela baví, koukám. To koří nějaký sračky. A hurva s dneškama. Ale ty vole, ale stojíš mi v záběru. Spoiler nejsi zajímavý uhní. Pojďle u ní. Nestoj mi tam. Hvězda. Je vaše, Gimpak. Ale